Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Danuše Nerudová, Pavel Fischer ze Středula, Karel Diviš, Petr Pavel a vítám Marka Hilšera. Bojíte se Danuše Nerudové? To je velmi těžká otázka. Jestli hraje celý život na vojáka, ale je to pomluva. Nelez do otrub, když nechceš, aby tě svině žrali. Proč zase kandiduje? Kolik existuje pohlaví? To je hodně pichlavá otázka. Zeptej se ho na Komančo. Kdy jste byl naposledy opilý? Když jsem měl trojku, jo, tak jako může... v sexu. Ne, nebo jak? Víte, co znamená polyamorie? To je ale zajímavé. Babiš se pravděpodobně bojí voličů. Pak bylo cítit, že jde za každou cenu za kariéru. Na mě působil jako opravdu odpudivá lidská bytost. Jo, takže a to je špatně a nad tím se zamyslete.